Já vás zdravím, dámy a pánové, máme tu reakci, je tu Kylo. What's up, lidi, zdravím vás. Je tu Horáno a dneska reagujeme na Huga Toxe a Jízuse 2020. Chrst. Track chrst. Za mě jeho teďka oblíbený adlib. No, jako Huga. Všiml jsem si, že je hodně oblíbený. Chrst. To je, jako on je genius, to se nedá jinak říct, prostě toto, kdo vymyslí, toto může vymyslet jenom genius, chrst. Ale ne, for real, myslím to vážně, jakože fakt já Huga Toxe fakt obdivuju. Jakože to je za mě, gold. To je úplně rapovej mák za mě s tím. Jízusem. No to, ten ještě takový jako, jo, ale ještě to musí potvrdit letama, ale jako. No s James Colem, myslím, že. No, jakože fakt úplně guts, to vždycky říkáme, no. Rap guts. Yes. Takže to jenom tak. A když se to spojí s Jízusem, tak mám pocit, že to vždycky bude úplně šílený zlo. Tak už byl Rosiňol, že jo, Rohony a Godox. No tak to, ty vole. To je druhá strana. To byl totální, jako, to si úplně pamatuju. To mě prostě strašně tady ten druh rapu ještě s těma vizuálama baví, prostě já v tom. A ještě s těma legendama, že jo, s Godoxema. Ten tam úplně sedne, prostě. Ten tam úplně sedne, jakože, já nevím, to je jak kdyby on byl fakt new school, taky. No. Kdyby bylo 20. Úplně. Jakože u něho se to fakt dá říct. Tak jo, jdem na to. Fucking Sena Star Boy, hard jak jádro, on je mnohem dál, bro, on má fucking násko. Jdu back, stádo, udupem tě krávo, uplatňuju nárok, přičet jsem si dávo. Nemáš fucking právo, nepočul jsem názov, říkám sorry bracho, to tu smrdí trávou. Zaplať bambu, pičo, naživený svině, bože můj, modlím se, bože, stůj při mně. Ital drip, mám ho, nosím leopard vzor, nosím leopard vzor, se mnou fucking král flow. Milion let, světlo, chrst, fiči, still, still. Alien Jesus, double flip, bitch. Ital drip, drip, hudba, rap a business. Všichni chceme být rich. 808, navždy. Říkej mi drumky. Říkej mi mladý Amadeus, bitch. Když já slyším vás, jak cípám smích. Vypínám a zavírám oči. Znáš ten pocit, když lítáš nad vším? Paprsky dopadaj na můj ksicht. Ano, já rád flexím, já to chci. Prší ze mě drip. Chrst, nosím jiný věci než ty. Na sobě zelenej medvěd LV. Tvojí styl je želví. Moje kruh vypadá nejlíp. Zářím a flexím, můj styl je nejvíc. Delfín. Jsem leopardí vzor, se mnou fucking tady talk. Smoking fucking dope, jdeme studio. Shit, late night lurking, dirty studio session. Do noci tu ladíme styl, ale víc fresh než ty. Všechno je to současný hry. Zůstal jsem sám v hinu. Když jsem si dal hit, zjistil jsem, že nemám limit. Můžu do nekonečna kill it. Multikill last minute. Chrst. Kámo. To, co jsme řekli na začátku, se stalo a ty zvuky, jak oni prostě, mně přijde, že oni mají, nebo Huga Toxe. Jo, strašně, to má rád, no, tak ty, že dá ten, ty vrtačky a takový prostě ty pičoviny, ne? No ne, ten důraz na ten zadek. Jakože na to zadní vás slovo, že úplně ta věta skončí nějakým úplně, mně přijde, že to úplně fakt je geniální, jakože ten důraz na ty slova. Hmm. Tak prostě to je, jak říkám, toto je jediný a ještě s tím Jízusem. Jakože, hej, víš, co, jo, jako víš, co si tebe myslím, víš, co si myslím, že by měla být Mumie 2. Fakt tenhle projekt by měl být Mumie 2 a takovýhle tracky tam chci vidět. S takovým umělcem jako je Rohony, jako je Jízus, jako je možná i Casanova Bulhar. Protože si myslím, že možná tady v tomhle žánru by se našel. Momentálně jo. Protože mně přijde, že ta temnota by mu slušela. A i Smek třeba. Že? Smek taky, no. Smek asi taky. I tak dobře, tak to už i Izo. Ne, ale to už ne, to už jako, to už prostě můžeme říct fakt všechny, jako že ty, to už bychom si tam fakt mohli přijít. Jako za mě tady, ale prostě, kdyby takhle nějak uvažoval, možná i James Cole, já nevím, nebo ta Arleta. Představ to si track. To tam bylo. Na tom minulým. Na Mumii.
Jo, no a byla i teďka u Jizuse, myslím. Mám dojem. Nebo někde teď byla s něma, nevím. Představ si track, kde je Rohony, Jizus, Hugo Tox a Arleta. Něco takového, jak je Až na měsíc, kde je taky čtyři interpreti, ale yes. Samozřejmě něký, ale v jejich podání. To bude temnota. To by bylo krutý. To. Jakože takhle bych si představil Mumii 2 a přijde mi, že prostě Mumie by mohla mít dvojku, že tady ten projekt, který je za mě naprosto geniální, by si možná tu dvojku zasloužil, že někde jsem říkal, že to je na škodu, ale někde jsou prostě legendární alba 1, 2, 3. Mm-hmm. A za mě, proč by prostě Mumie, jako mně přijde, že Mumie, toto všechno, tady ty tracky jdou v takových jejich stopách, jakože toho alba. Jako v Mumii, no. No, tady třeba tenhle track prostě bych tam z fleku takhle viděl úplně, kdyby to tam nepřekvapilo by mě to. Jo, tož Mumie byla jako jedna z nejmlužších alb, jako co vyšlo za poslední dobu, no. Jako... Nesmysl, úplnej nesmysl, jakože to album je fakt to crazy. Takovou flow a takovej, on mi trošičku, Hugo Tox mi přijde, že je tak, kdyby flexil ještě hadry, mu by strašně, mně přijde, že on je takovej náš UFO, jak je UFO 300 no, z Německa, tak prostě, kdyby Hugo Tox řešil víc hadry, jako tak, jak on, na takové úrovni, jak ten UFO, kámo, tak to by bylo prostě úplně, to by mu sedlo k tomu jeho rapu. Hmm. Že kdyby byl víc takovej fashion killa, jakože oblíká se to celkem normálně, baví mě, ale je to takový normální jako... To už nenosí nic jako extra, no. Tak... Jo, nenosí prostě žádný extrémní kousky, jak UFO, prostě to je úplně top model dohromady s rapperem. Hmm. A je výsledkem je z něho jako úplně totální, jako určitě, jako není takový rapper v Německu jako UFO. Tož ten Luciano teďka, no. To je pravda, ale... Já teda UFA vnímám úplně jakože Gouta, jako tam, ale to je jedno. Yes. Za mě, jako jak bych víc vychválil ten track, mě to prostě baví, já tohle mám hrozně rád, jakože... Jako to mi přidáváš moc, jako pro mě asi, jako na poslech, abys to jako pustil jako někde v autě, jako to složitý, to, jo, takhle jako to bereš. To je strašně, nevím, jako jestli to jako chytlo. Přijde ti to těžký na poslech. Tož určitě jo, jako to jako to... Jako není jako nic, co by mě tam jako chytlo, jako že by, aby se to jako pustil znovu, jakože ani se jako moc. Nepřemýšlel jsem nad tím, že bych to musel pouštět v autě. Ale jakože jo. Prostě, ale tak poslechneš si to sám a prostě... Pochopíš to, ale... Ta hudba tě může motivovat k sebevraždě. Yes. Ne. Ne, jakože já tohle určitě budu poslouchat, jakože toto prostě já mám rád, baví mě to, takže a je to na mě asi znát. Ale jakože třeba to album celkově, ten toho Jizuse, řekl bych, že se dost povedlo. Ten track Mramor, to je mi úplně líto, že jsme na to nereagovali, no. Už jako asi pozdě, protože my reagujeme na hlavně aktuální věci kvůli i číslům a tak, ať to aspoň něco má. To dává smysl. Zajímalo by mě, jestli tady někoho by zajímali jako reakce na starší tracky, my už jsme si to říkali tolikrát, ale furt něco vychází, takže není důvod. Není čas. A... Kdyby jako nevycházelo, tak třeba se k tomu uchýlíme, ale prostě, nevím, já si myslím, že by to třeba úspěch mělo, ale asi ne na starý Jizusov song. To spíš na nějaký mega hity, no, úplně fakt jako třeba Kawasaki nebo něco takového. A to by asi možná nemělo ten úspěch, nevím. Takže tak, no. Takže za nás dej like, subscribe a tak. A kupuj Hero Hero. Hero Hero kupuj a těš se. Čau. Čus.